Takže ahoj a vítejte u našeho čtvrtého dílu ze hry Long Dark. No a my budeme bezprostředně pokračovat v našem sandboxu. Minule jsme byli dokonce 2 nebo 3 smrti. Bohužel stopař je něco, co je prostě velice těžkého. Zabili nás vlci 2x, no a jednou jsme po pádu, když jsme chtěli slézt k vlaku, jsme tam umřeli. No. Teď se na to nacházíme v té chatce, kde jsme tedy minule skončili, no a zde bych tedy chtěl nějak úspěšně, či neúspěšně, doufám, že tedy úspěšně pokračoval. My tedy koukneme dolů opět a už bychom vlastně mohli z této chaty vylézt, no a podívat se, co se děje nového. Tak, hlavní vchod, takže pro nás je to teď i hlavní východ, no a my se jdeme podívat ven, co nás tam tedy čeká. Ústředí kempu, OK, teď jsme teda venku, konečně jsme teda vylezli. No a co mě teď zajímá, tak je tam tady to jezero, ne tady tohle ne, spíš tam tyhle dvě budky. A teď se nacházíme tady na tajemném jezeře. Vidím, že se nám pomaličku rozednívá. Začíná den, když se podíváte, tak se můžete podívat, tak se pomaličku slunce za těma horama pomaličku vylézá nahoru. No a my tu tedy půjdeme k těm dvou budovám. Nevím, jestli to jsou nějaký kremelce nebo co to bylo, nicméně nádherné počasí, nádherná atmosféra, ve které se tedy teďka ocitáme, no a uvidíme, jestli se nám v ní nakonec tedy bude i tak nádherně dařit. Tak, máme tu první budku, nevím, jestli teda do ní dejít, doufám, že jo. Tady ona je otevřená, takže do ní dejít. Máme tu dřevo, no máme tu samozřejmě nějakou skřínku, což je super. Ta je prázdná, kus látky bereme. Máme tu jeden čuplík a v něm nejspíše je zase kus látky. A v dalším šuplíku se nalézá také nic moc zajímavého. OK, a ještě tu máme díra pro zimní rybolov. No, takže díru pro zimní rybolov máme teda rozbitou. Ale jak vidím, tak těch půdek tu máme teďka více. Takže to okolí toho jezera teďka můžu teda proskoumat. A máme tu opět další mrtvolu. Tady byl asi nějaký potapěč, ale on se utopil. Škoda mu, škoda jeho. Možná by z něho byl dobrý pracant. Tady nemáme nic, já dřevo beru, dřevo se nám hodí. Jak jsme na tom se zatížením? Jsme na tom. Dobře, máme 15 kg teprve, z 30, takže jsme v nějaké půlce. Prázdnej šuplík, no a vezmeme čokoládovou tyčinku. Únava, hlad, žízeň. No jsme akorát možná trošku unavení. No to nevadí. No. Nebo spíš teďka jsem ty statistiky ještě nějak nepochápal tak úplně. Máme tu další budku, no a teďka kudy dáme, pardon, my to teď máme hrozně moc na výběr, já bych to vzal teda postupně tady, abych to vzal tady odprava a postupně se tam směřoval někam k té levé straně, abych to tedy nějak postupně systematicky probral tohle zajímavé okolí, no a posunul se někam dál. Ale teď nám začíná obrovská škaredá vánice sněžná, což teda z toho úplně nadšenej nejsem, no ale co se dá dělat. Nic s tím neuděláme, nic s tím nehneme. OK, tady nic moc není. Tady máme teďka ty dvě zbořené hnusné budky. Kouknu do nich, jestli v nich teda něco najdeme. Ach jo, my ani nemůžeme dovnitř, jo? Tak to je, tam je panové nepříjemná věc. Hodně nepříjemná věc, mi potočí nás lidi, nechcou pustit dovnitř. Což jako nevím, neznám důvod, ale nechcou nás prostě pustit dovnitř. Co to je budka? O, super. Tady v této budce už aspoň můžeme jít dovnitř. No. Co tu máme, dáme panové, co tu máme, my tu máme úplné hovno. Vám řeknu, co tu máme, úplný hovno. Jo, koukneme se na naši výbavu v tady těch sračkách. No moc toho není. Ale já to uchopím. No samozřejmě si to i zapálím. Nice. Tak, co tu máme? Máme tu okno, máme tu nějaké kelímky. Batoh. Nice, máme batoh, dáme panové, my jsme našli batoh. Ale batoh je prázdný, to je škoda. To je hodně, ale hodně velká škoda.
Nýbrž, tu už asi palivo rozsvítili, to si teda vezmu moc rád, ale ani šuplík to tu nemá. No, myslím, že to je i všechno, protože já se obávám, že více štěstí už to asi nenajdeme. Což je teda škoda. Já uhasím, aby jsme to tu role novinových papír, až máme teda papír, OK. No a to by bylo teda bohužel všechno, nýbrž nic jiného, nic zajímavého jsme tam teda dále nenachali. Je to škoda, ale co se dá dělat? Hold, prostě nic tam není. Tady máme hlavičku, která je bohužel hodně zasypána sněhem, což je škoda dalšího. No, nic se nedá dělat, my musíme tuto vánici nějak snad přežít, no a postoupit opět dál. Snad úspěšně. Tak. Co to tu máme? Máme tu sněžnou vánici, obrovskou sněžnou vánici, což je nepříjemné, ale bohužel se s tím nedá nic dělat. Ale my tu máme další dřevěné, jak se tomu nadává, si nespomenu, to je to molo prostě. Ale my tu máme další nepříjemnou věc a máme tu opět mrtvolu. Čapka, super, máme čepičku. Lyžařská bunda. Dámy a pánové, tento ho měl u sebe a hned se na to podíváme. Co to máme za nádhernou výbavičku u sebe. Máme tu čepku, tahle je lepší, tu si oblečeme. Dále máme u sebe dvě bundy. Tady tu 95, ale tu máme na sobě. Ale my tu máme ještě lyžařskou bundu, která se mně páčí víc. No, a to je všechno. On teda ještě vedle sebe nechal batoh, což je hodnej. Ale on je zase prázdnej batůžek. Batůžek máme opět prázdný, což je škoda. A my těch takovýchto budek máme vedle sebe víc, takže aspoň to můžeme víc prozkoumat. Kniha je nám k hovnu asi, no a počkej, kolik máme místa. Koukneme na místo. 16 kilo máme zabraných, že ještě to můžu vzít, ještě máme tady nějakých 14 volno. Já si tu opět rozsvítím naši lucernu. A máme tu umělohmotnou bedlu. A co se v ní nachází? Čokoláda, kovové harampádí, no a to je to celá všechno. Takže tu není nic extra. Ještě tu máme něco, to je nějaká konzerva se sardinkama, mňami. Ale my když jsme zrovna vevnitř, tak já se jenom koukám, máme hlad takto. Takže když se trošku najíme, tak si myslím, že by nám to ani nemuselo uškodit, co myslíte. Sníme tyčinku. A můžeme si sníst ještě sušené hovězí. Uvidíme, třeba nám to trochu pomůže. A už máme i méně hladu. Ale ještě máme žízeň. Hlad se nám, ale máme žízeň, ale žízeň to bude problém. Žízeň, rajčatová polevka, ta by nám myslím mohla trošku pomoct, tak bychom si mohli trošku doplnit naše žízeň, kterou máme, konzumace. Tak, máme ji zkonzumovanou a už nemáme, máme žízeň pořád. Máme chlad, máme žízeň, jediné co nemáme, tak je pití. I když tu je sněhu jak najebaného, ale prostě pití nemáme. Umělohmotná bedínka je taky prázdná. A když se koukneme, tak máme zabráno 17 kg. No a v bedínce už asi taky nic zajímavého není. Ještě je tu něco zajímavého, opět jsou tu noviny, které pobereme. No a to by bylo tady z této budky všechno, takže posuneme se dál. O další budku se posuneme. Uvidíme, co se v ní bude tentokrát nacházet, jestli se v ní, co se v ní bude nacházet, bude nám nádherně, ale nádherně zajímavé. Což teda nevím, ale uvidíme. O, máme další budku, super. Takže další z našich budek, ale zde už máme více věcí. Máme tu sodu, to je se hnedka potom napiju, něco nakládaného. Nádherné to tu je, hnedka máme více. Máme tu zase dřevo. Ještě další dřevo, bedny s hovnama a my tedy, když jsme tedy už nalezli to pití, tak se samozřejmě napijeme, až nemáme takovou žízeň se nám teda stahla, už nemáme nic kritického, což jsem rád, čím méně kritických věcí, tím lépe. No a v téhle obludné zase jednomístnové chatky, by to bylo všechno a posuneme se o další chatku. Další věcny, to se uvidí. A už nám konečně přestala sněžná bouře, což jsem rád.
Ale já teď ještě venku to nebudu proskoumat, nýbrž ještě chci teda proskoumat to naši tady třetí chatku. A v té se zase nachází dřevo. My budeme tam vypadat opět dřevo, dřevomistři. Jestli tady jde dřevo, tak když se podívám, tak to je samý, to je dřevo, 0,1 kg, 4 kg, 1 kg, 1 kg, no vidíte. Pokud jde o dřevo, tak to jsme na tom už velice dobře. Ale my tu máme dokonce bednu, kde je plno jídla, což jsem rád, což jsem šťastný. Samé jídlo tu bylo teď. A my bychom se, jak jsme na tom se spánkem, únavu nemáme vůbec, což je teda super. Jsme na tom náramně pěkně s únavou, s tou, jak vidět, nemám, ale nemám vůbec žádný problém. Tak, já tedy pokročím ven a kouknu, co se na nás bude v této divočině nacházet dál. Ještě můžeme dál pokračovat v našem videu. Tak. Je nám zima, to mi je jasné. Tak, já si bych se mohl tedy nějak pomaličku posunout dál. My jsme byli minule tam. Tam je ta naše kanadská chatka. No a naše cesta teda teďka vede sem. K další chatce a tam k další bouje. Jasné, to jsme tady už oblezli, takže teď se uchylujeme pomalu k té levé straně. Já se jenom napiju v realitě tentokrát. A my pokračujeme. Tak, koukneme do chatky, co se v ní nachází, co nás v ní nemine tentokrát. A tentokrát tu máme zase knihu. Kniha, máme tu svazek troudu. Máme tu zase kus nějaké té látky. A máme tu bednu, která je tam pod stolem tentokrát. To mě zajímá, co v ní bude. Palčáky, super. Já kouknu na výbavu, na oblečení a palčáky. 46 bonus hřejivosti plus 9 a to je plus 5. A co máme teďka dosavadního? Dlouhé bavněné spodní prádlo, rukavice plus 6, plus 6, plus 9, plus 0. Mám, takže to máme asi, že tohle máme lepší aktuální rukavice, jako palčáky si můžeme sice nechat. 25 kilo už máme, to už si musíme, zbývá ho 13 dní denního světla, takže to je super. Denního světla máme ještě hodně, ale hodně moc. Takže se spaním teďka nebudeme mít moc problémy. Ale co bude jiný problém, tak to asi už bychom měli najít nějakou tu něco, čím už budeme moct něco prostě udělat, něco rozmlátit, něco zabít. Svítil mě v ruce, ale prostě to není takový ten dojem, že prostě když něco bude, něco, takže prostě tím zabijete. No, tady máme akorát dřevěné zápalky, hořlavinu, palivo do svítilny, naši petrolejku, pacej pytel a světlíci. No, to je jako výbava ohovně teďka pro nás. To je pro nás výbava ohovně. No a my se teda můžeme akorát podívat do té další budky, které by se mohlo teda něco nacházet. Doufám, že se v ní teda něco bude nacházet už zajímavějšího. Něco, co má aspoň trošičku smysl pro náš aktuální stav. Tak, dolezáme rovnitř a vidíme tu, že tu máme zase tu sráčovinu na to, na rybolov. Máme tu zase čepku. Počkáte, jak je to s tou čepkou? Počkáte, dámy a pánové, jak je to s tou čepkou? 62% je nejlepší, takže tuhle můžeme zahodit. Nedám mi trošku. Tady máme další dvě věci, to můžu taky zahodit, až máme prostě ty věci, které tu máme dvakrát, prostě úplně jsou nám k ničemu. Asi trošku odlehčíme. A proskoumám tady tyhle dva šuplíky, ale už vidím tam je panové zajímavou věc, a to je mezi těma skřínkama vidím nůž. A ještě k tomu konzerva srdněka, ještě tomu kovové hrampádi. A ještě k tomu, tak vám zase o něco těší. A to je, co je super, je to, že máme opravit zhruba z 2% denního světla. My si teď opravujeme náš nůž, který máme, a což je super. Ale máme zdravý chlad a žízeň, což je nepříjemné. A my to musíme teda hned napravit.
Protože napít bychom se teda měli určitě, protože když na broskve, do broskvetech se taky teda najíme. Si to rozmlátíme, co to půjde, a hlavně až se teda najíme. Konzumace. Super. A ještě máme chlad, to je nepříjemné, máme chlad. Svléct, obléct. My tu máme lepší oblečení, které teda radši použiju. Jak jsme na tom? Džíny, 71%, ty si teda taky asi radši vezmu, než jako dlouhé bavl, to máme, nevím, jak jsme na tom teďka teda. Co mám, co nemám, co si má vzít, co si nemá vzít. My jsme na tom takový, vidím, s výbavou teďka v aktuálním stavu asi jako všechno. Zdraví máme 62%. A k tomu nám začala ještě tahle nepříjemná mlha, ve které to asi tady v té buce už to radši jako nějak za to zabalím, protože nechci zbytečně umřít teďka hnedka. Jak to koukám, čas se nám pomalu uchýlil, takže doufám, že se vám dnešní čtvrtý díl ze hry The Long Dark líbil. Pokud ano, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběrech, tak si mi můžete určitě přidat odběru, a pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit dolů do komentářů. Já bych se tedy s vámi rozloučil, vidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.